krátce, rychlý. Je, pardon, a teď velký. Připravit se. Stráno, tak to pak budeme muset samozřejmě navázat, až se poběží dál. Takže buďte trošičku opatrní. Školu. Takže to bude. Ale je tam. Za malou chvíli budete v cíli. My můžeme kategorie 2003 a mladší. A druhá v cíli, výborně holky, super, tak to je vynikající, si to zaslouží. Takže tady máme třetí v cíli, čas 2.30. A tady je velký souboj, teď už musíme zadit vážení, tady jsou další místa, velké boje. Pozor holky, tak pojď sem za sebe, tak pojď. Štefan Weber. Štefan Weber. Mirek Toner. A já myslím, že jim zatleskáme. Určitě si to kluci zaslouží. Honza Tománek, ten má ani výhled v chodníku. Je tady a už tady Ťupka. Bohužel, že tady. Mirek Nikl.